Vážení přátelé, je tady Cestou domů. Jo? Cestou domů dnes není zcela výjimečně ve vozidle, protože venku je počasí strašidelný, strašně moc stupňů, takže by tam hučila klimatizace. Jsem již na pracovišti. No a vy tušíte, že když Cestou domů, tak další zpráva z jednání Rady České televize. Jo? Dnes to proběhlo, jednala Rada České televize, kde stále ještě zasedám. Jo? A jednali jsme dnes v Plzni. Plzeň, jo? Město piva. Protože i v Plzni má Česká televize svoje regionální studio, tak proč si nezajednat v Plzni? No, myslím, že to je jako dobrý nápad a pokud vím, tak pojedeme zase do Brna, do brněnského studia na podzim, do Ostravy, jo, abychom se taky podívali do světa. A musím říct, že to byť by se chtělo říct, bylo trošku prázdninové, protože to bylo krátké. Začínali jsme v 10 hodin dopoledne a končili jsme asi ve 12:45, což teda dlouho nepamatuju. Může to být částečně tím, že tam nebylo dnes na první pohled žádné vážné téma, ale v průběhu se nějaká vážná témata vyklubala. No, byli jsme tam, prosím, všichni, no zdaleka ne, tři radní se omluvili, omluvil se pan Karmazín, jo, pan Kýn a pan Kysilka, jinak jsme tam byli komplet, dokonce nová radní paní Richtrová, dáma velmi sympatická, poprvé zasedala, tak jsem měl možnost jí spatřit na vlastní oči, byla tam, zajímala se o věci, hlasovala pečlivě a tak. No, musím říct, že se to na začátku, poté, co proběhly takové ty důležité tanečky, jako kdo bude ověřovatelem zápisu a jaký bude program, jo, tak se tam právě jaksi některé věci vyhazovaly a jiné se přidávaly. To proto, že pan kolega Ježek, což je jeden z těch nových radní, pan Vlastimil Ježek, tak původně chtěl zařadit onen bod, jo, který tak rezonuje už několik týdnů a měsíců o tom přijatém bonusu za předloňský rok pro generálního ředitele. To znamená rok stará záležitost a já se k ní dostanu až v průběhu. Takže byla potom schválena ta věc okolo programu, jo, a v dobré pohodě se začalo jednat. Jo. Dokonce do programu se dostala prezentace, prosím vás, prezentace studia Plzeň, protože chápete, oni tam makají zpravodajství a všechno, takže jsme byli rádi, my radní, prosím, že se tam prezentovali také ti krajánci a aspoň víme, jak to teď v Plzni chodí, veřejnoprávní služba, jak tam probíhá. Jo. Tak, to musím ocenit, že to byla jedna z věcí, kterou jsem prožil a plnými doušky to vychutnalo. No. Zpráva generálního ředitele, to znamená, že slovo dostane pan generální ředitel České televize, pan Dvořák Petr, a ten poinformuje radu, ale co radu? Celou veřejnost, jo, celou naši zem i celou Evropskou unii o tom, co je nového v České televizi. A že těch věcí teda samozřejmě nových je tak nějaké, je to samé takové hezké věci, prezentoval pan ředitel, za což jsme rádi. Já vám takto hned v úvodu radím, pusťte si záznam, zvukový záznam jednání Rady České televize, ten najdete na stránkách českatelevize.cz/rada, tam to někde je, a udělejte si taky svůj vlastní pohled, protože co si budeme povídat, já nejsem žádný novinář, nic takového, a tak jenom říkám, jak to vidím vlastně svýma očima a zcela neobjektivně, samozřejmě zcela neobjektivně. Takže si to tam pustíte hezky a doplníte si k tomu, co říkal soudruh Xaver, a uděláte si vlastní názor na to,
za co platíte s péčí a láskou 130 korun, 135 korun cukru každý měsíc, přátelé. No, musím říct, že zpráva generálního ředitele byla, kolik to mám tady, jo, 14 bodů. Mě nejvíc zaujal bod číslo 11 a to vám musím ocitovat, abych nešířil nějakou dezinformaci, abych nakonec nebyl dezinformátor, protože co má dělat dezinformátor? Ve chvíli, kdy na to přijde, nebo kdy nějaká komise to zjistí, má se sebrat a jít na Nuselský most, jo, a tam něco podniknout. Tak poslouchejte, abych byl přesný. Česká televize spustila pro děti, které se učí češtinu jako cizí jazyk, nový vzdělávací pořad Čeština s Mínou a Týnou. Čeština s Mínou a Týnou. 26-dílný animovaný seriál provede mladé diváky základními slovíčky i vazbami, se kterými se v běžném životě často potkávají. A pořad vznikl ve spolupráci s Národním pedagogickým institutem a je dostupný bezplatně na vzdělávacím webu ČT Edu. No. Musím říct, že mě to překvapilo, protože mě hned napadlo, co na to říká český koncesionář, že poplatník, který platí České televize svých zdaněných poctivých 135 korun měsíčně, a to je, jsou lidé, kteří to platí desítky let, jo. Říkám si, k čemu takovému koncesionáři je pořad pro děti, které se učí češtinu jako cizí jazyk. Neboli já to chápu tak, že jsou to nějaké děti cizokrajné a jako druhý jazyk se učí češtinu. A je to asi chválihodné, já to nějak nespochybňuji ani nekritizuji, jenom si říkám, co na to řekne koncesionář. Nebude se ošívat nad tím, že protože málo který rodič od dítěte, které se učí češtinu jako cizí jazyk, platí koncesionářské poplatky, bych tak typoval, neříkám, že nikdo. No ale tak mě to jenom zarazilo, ale posléze, přátelé, všechny pochybnosti opadly, protože poté, co pan generální přečetl tady ty všechny body, kde získala Česká televize jakou cenu, mimochodem gratulace, také, že byl pan ředitel zvolen za viceprezidenta, prosím, Evropské vysílací unie, což je bezesporu obrovský úspěch, to k tomu nezbývá než gratulovat, jo, sídlí to v Ženevě, jsme zjistili, a prosím, její základnu tvoří 112 členských organizací z 56 zemí Evropy. Považte, 56 zemí a náš tady generální ředitel České televize je toho jakýmsi místopředsedou, což mě jako vyloženě zahřálo na duši a řekl jsem si, naše země jde správným směrem a naše média jdou správným směrem a jsme prostě v té Evropě a je to skvělý. A ještě teď k tomu, jo, je to korunovaný s tím jazykem pro děti, který mají češtinu jako cizí jazyk. Pravda, trošku mě v tu chvíli napadlo, ale hned jsem tu myšlenku zavrhnul. Říkal jsem si, že by možná stálo za to, kdybychom víc dělali pro tu češtinu a ještě víc zabrali, plivnuli na brus, jo, jak se říká, tam, kde mají češtinu jako rodný jazyk, že? No, ale to bohužel je taková teď téměř nerealizovatelná věc, protože svět jde jinou cestou a my se s tím musíme smířit, mohli bychom být potom označeni za vlastence a tak, a to není nic hezkého v dnešní době. Takže to, ale teď k tomu, že se rozplynuly ty moje pochybnosti, protože jak pan ředitel to všechno přečetl, přátelé, tak slovo si vzal kolega Samek a to už někdy, když pan Samek každý jeho slovo kdykoliv řekne něco na radě, tak to sedí prostě, jak se říká,
jako konečník na hrnec, nebo jak to říct, zadek na hrnec, promiňte. A prostě nazývá věci dobře, já ho rád poslouchám a nebojí se toho za něco poděkovat. A to, toho není nikdy dost. A právě pan Samek za tento nový pořad Mína a Pína, nebo Týna, Lína, jak se jmenuje, Čeština s Mínou a Týnou, jo, budu, už se těším, jak na to budu koukat, pro děti, kteří mají češtinu jako cizí jazyk, češtinu jako cizí jazyk, tak za to poděkoval a tam jsem vlastně pochopil, že je to všechno tak, jak má být a že to zařezává. Jo. Vy si názor uděláte sami, přátelé, nekuřte, je to velmi hnusný zlozvyk a je to nezdravé. Jo. Odstrašující případ máte teď tady před sebou s Mínou a Týnou. Tak. Potom zpráva o marketingu. Jo. Česká televize nebo Rada České televize funguje tak, že ty jednotlivé, prosím vás, segmenty, programy jednotlivé, jo, ČT30, ČT2, ČT1, ČT24 vždycky podají zprávu radě o činnosti jednou za rok a taky o divize výroby a divize něčeho. A dnes, prosím, byla zpráva o marketingu. Marketingu, jak mluvila paní, tuším, paní Kolárová, myslím, se jmenovala, abych ji nepokazil jméno. A zpravodajem, potom má vždycky zpravodaj ta zpráva, zpravodajem byl pan Ježek. A myslím, že to všichni radní rádi vyslechli, co se na poli marketingu odehrává v České televizi. Říkala, že teda znovu se vrací Česká televize na YouTube, jo, a taky ten TikTok a všechny tady ty věci. Řekla nám to, je to dneska nezbytný, rozumím tomu, musí se to projednat a bez marketingu prostě není nic, jo. Jak se říká v Rusku, bez trenirovky nět šampiona, prostě je to tak, marketing musí být. A my jsme to tam jednomyslně, prosím, jo, jednomyslně, tady si to čtu černé na bílém v zápise, my jsme to tam schválili. A všichni byli pro, jo, pan Bradáč, pan Doktor, pan Ježek, pan Matocha, pan Mreklas Nová, Krácek Richtrová, pan Samek, Šafařík, Šlégr a i Veselý. Jo, všichni byli pro. Tak to je radost, marketing schválený, skvělý. Situace, to byl další bod dnešního jednání Rady České televize, situace ve studiu Ostrava. To je takový neštěstí, protože jakmile Česká televize ohlásila, že se bude propouštět, že se budou snižovat ty náklady, což jsme zaznamenali, bude se rušit ČT3, víte to dobře, a tak odboráři samozřejmě se zvedli a řekali, tak takhle ne, přátelé, to se musí řešit jinak. A dokonce z toho vznikla asi v důsledku tady toho nějaká taková mírná třenice, prosím, mírná třenice ve studiu Ostrava. Ale pozor, všechno se to vysvětlilo. Jo, věrná láska zvítězila, dopadlo to dobře, pan kolega Racek, protože Ostravák, tuším, že i s dnes nepřítomným panem Kínem, navštívili ředitele v Ostravě, i tam ty pracovníky zodpovědné a všechno se vysvětlilo, takže tím je, aspoň to tak já vnímám, třeba někdo z kolegů na to zareaguje, nevím, tím je situace vyřešená, všechno je ve špígl niglu a jedeme dál močálem černým kolem bílých skal. Je to vlastně všechno v pořádku. Jo? A to mě udělalo radost. Teď, přátelé, stížnosti. Takový nešvar. Ne. Stížnosti se řeší na každé radě. Nutno říci, že teď se trošku do toho vlastně vlila nová krev, protože ti noví radní, kteří přišli do rady, tak se zapojili. Jo? Pan Novák, třeba pan Šafařík a jiní do toho řešení stížností, dokonce vzniká jakýsi nový systém. Snad nešlápnu vedle, když prozradím, že se uvažuje o tom, Bůh ví, jak to dopadne, že jednotlivé stížnosti se budou takzvaně anonymizovat a takto anonymizované, jo, se umístí na web, aby občané, koncesionáři věděli, co se
ostatním nelíbí v České televizi. Zkrátka dobře, stížnosti a podněty, no je to velká bolest, každou chvilku si někdo na něco stěžuje, říkal pan předseda Matocha, jo, považte pan předseda to říkal, že přišlo asi 30 stížností nových, takže se tam o tom tak lehce pohovořilo, nějak moc se to dnes neřešilo a to proto, tak si to vykládám já, že se chystá ten nový systém na řešení stížností a ten už to nějakým způsobem všechno pojme. Jo? Všechno to, aby to bylo vyřízeno a aby každý stěžovatel aby dostal odpověď na to, co ho pálí, co mu vadí na České televizi. Ostatně si ji platí, to je potřeba neustále zdůrazňovat. Tak. Potom přišla hvězdná chvíle pana kolegy radního, pana Vlastimila Ježka, což je velmi moudrý, rozvážný, zkušený muž, jo, v Českém rozhlase pracoval a tak, takže také vždycky naslouchám nábožně, co pan Ježek řekne a beru si z toho zábavu i poučení jako Český rozhlas Brno, ale tady je potřeba říct teď souvislost. Na předchozím jednání pan Ježek již uvedl, že chce právě řešit onu kauzu bonus. Jakoby se nemělo řešit v České televizi nic jiného než bonus pana ředitele. Dokonce se domníval a pravděpodobně domnívá stále, že když rada v loňském roce hlasovala o určení bonusu pro ředitele Dvořáka za předloňský rok, takže pochybila. A jádro pudla spočívá v tomto. Tenkrát připomeneme okolnosti, rada byla velmi oslabená, chyběly tam 4 místa, tuším, nebyla obsazená. Lidovci a spol obstruovali v poslanecké sněmovně dovolení rady téměř 3/4 roku, že? A vlastně posledně nás tam zůstalo ještě méně. A to není teď důležité. Důležité je, že nějakým počtem hlasů, většinou přítomných, rada rozhodla o udělení bonusu pro pana generálního ředitele. Pakliže si dobře vzpomínám, bylo to 66% z té jeho nárokové, nebo z toho nároku, který má. Tak abychom se nezabývali drobnejma, z 2,5 milionu se mu nějakým způsobem odečetlo asi 800 tisíc, jo, bereme to přes palec a takhle to bylo. Načež se nic nedělo, dlouhé měsíce, sněmovna obstruovala stále dovolení rady, byly volby, začalo se mluvit o dovolení rady, že rada se dovolila a byl dovolený mimo jiné pan Ježek, který asi z nějakého svého přesvědčení, a nebo vlastně ani nevím, se podíval na ty staré věci a pojal podezření, že ten bonus za předloňský rok, tedy před rokem, byl schválen v nesouladu s jednacím řádem, zákonem a tak dále. No, právníci nám říkají, že je to věc výkladu a právní názory jsou různé. Myslím, že jsme někteří radní si ty věci od svých spřátelených právníků nechali jen tak u kafe vysvětlit a opět, když jsme o tom mluvili neformálně, tak jsme zjistili, že každý právník to zase vidí jinak. Ostatně, co si budeme říkat, žijeme v demokratické zemi, že máme tady nějaký systém a nakonec, jestli to bylo v souladu se zákonem nebo nebylo, může rozhodnout pouze a jedině soud. Jo. Což je možné, že se na soud ještě někdo obrátí a tak dále a tak dále. To už je taková trošku stará písnička. Je tady potřeba ovšem připomenout jednu neúplně milou věc, protože před pár týdny měla Rada České televize společné zasedání s
výborem poslanecké sněmovny, volebním, jo, který má na starosti mimo jiné tu dovolbu rad mediálních a tak. A tam bylo prostě řečeno jedním z poslanců, tuším, že to byl pan poslanec, anebo já to raději nebudu říkat, no byl to jeden z těch poslanců, Lacina, to řekl, pan poslanec Lacina, který na férovku zase, ale je to potřeba ocenit, že nechodil kolem horké kaše a řekl, jestli to nevyřešíte, tento problém, jinými slovy, jestli to usnesení z loňska o bonusu Dvořákovi nerevokujete a nepřiznáte mu nějak ten bonus jinak, on to, myslím, řekl spíš tak, že, no ono už to vlastně tím by dostal 100%, tak my to uděláme tak, že nepřijmeme zprávu v poslanecké sněmovně a vy budete odvolaní, no a na to já říkám, no a co? Myslím, že není dobré brát vážně výhrušky od politiku a na to jsme se tak nějak shodli uvnitř rady. Pravda, asi nebude moc kolegů, kteří to řeknou takhle nahlas, ale tak nějak to většina, myslím, v té radě nebo někteří kolegové, aby to nevypadalo, že si tady, že mluvím za radu, ne, mluvím za sebe, ale můj pocit je, že si to myslí přinejmenším opatrně řečeno někteří kolegové. No, a teď je tady ještě jedna důležitá okolnost, určování bonusu. To celé v Radě České televize tuto problematiku dostal na starosti pan radní Kysilka. Pan Kysilka je místopředseda Rady České televize dokonce a když se určoval teď na minulé radě bonus, tak pan Kysilka nebyl přítomen, byl na onlineu a vzdal se nějak hlasování a tak. Dneska také nebyl přítomen, no a já si tedy jednak myslím za sebe, že se tato věc má projednat za přítomnosti člověka, který o tom ví nejvíc a který to vlastně od počátku tuto věc formoval a formuloval. A domnívám se, že jestli budeme mít štěstí v budoucnu, jestli nás potká štěstí, tak se pan Kysilka také dostaví na jednání rady a tam to budeme moci všechno nějakým způsobem znovu přehodnotit, nastavit. A tak, a jestli nás štěstí nepotká, tak tam pan Kysilka nebude. Ale je nutno říct, abych byl úplně fér, on se vždycky v těch posledních příležitostech nebo u těch posledních rad řádně omluvil. Jo? Ne, že by nepřišel jako jen tak, vždycky se omluvil. Ostatně jako i pan Kín nebo pan Karmazín a to byli určitě. No a teď, dneska, proto říkám, hvězdná chvíle pana radního Ježka, on vlastně ten název toho projednávaného bodu přeformuloval, že už nechce nějak tu revokaci toho usnesení, ale že řekl sám, že se dívá dopředu, což jsem ocenil, jo, jako musím říct kupředu levá, to bylo trošku, a že teda bych chtěl, abychom přijali usnesení, a to vám přesně ocituji a z toho přesně poznáte, o co tady šlo. Jo. Tak, rozhodování o bonusu generálního ředitele České televize. Tak, o bonusu generálního ředitele, takhle zní to usnesení, o bonusu generálního ředitele rozhoduje rada nadpoloviční většinou svých členů. Neboli, abych to přeložil do češtiny, pan Ježek vlastně chtěl po radě, aby to nebyla většina těch přítomných, ti, co jsou tam, jo, to znamená, že ti, kteří se dostavili, kde jsme měli to štěstí a dostavili se, ale že tam musí být nadpoloviční většina všech členů rady. Jinými slovy, když by se, nedej bože, stalo, že z 15 členů bude jeden na dovolené, dva budou mít plánovaný zásah u lékaře, další dva budou, nebo jeden, já nevím, v karanténě nebo něco a třetí píchne pneumatiku. V tu chvíli se to
nedá projednávat a je jasné, že generální ředitel má 100% bonus, protože se to projednává vždycky v červnu a jestli se to neprojedná do konce června, má automaticky 100%. Takže jsem si tak v duchu říkal, co zatím je, nikoho z ničeho nepodezírám, jenom se mi to nelíbilo a teď si udělejte vy obrázek, já vám přečtu, jak o tomto usnesení bylo hlasováno. Pro byli Martin Doktor, jo, pan kolega radní, Vlastimil Ježek, který navrhovatel, a ta paní nová členka Richterová, abych ji nepokazil jméno. Proti byl pouze jediný, jo, já, a zdrželi se pan kolega Bradáč, pan kolega Matocha, pan kolega Mrklas, Novák, Racek, Samek, Šafařík a Šlégr se zdrželi. OK, je to právo každýho. Jenom tak o tom přemýšlím, zkouším si ty věci nějak poskládat do figury a myslím, že tady platí citát z jednoho starého českého filmu Já ti, Karle, nevím. No. Potom, přátelé, další hvězdná chvíle na Radě České televize a to bylo vystoupení pana Roberta Šlachty, plukovník. Osobně se dostavil na radu. Vy určitě víte, bylo v médiích, jednalo se o ten případ v uvozovkách zastavené reportáže, protože to se ještě nepotvrdilo, že reportáž byla panem Warnerem v Reportérech ČT zastavená nebo nebyla odvysílána. On tvrdí, že to bylo nějak, ta paní Dobijášová, redaktorka, tvrdí taky, že to bylo jinak, je to teď slovo proti slovu. Pan Šlachta se v tom velmi angažoval. Nutno říci, že pan Šlachta je na jedné straně politik, takže se mu to může hodit do krámu politicky. Na druhé straně je potřeba přiznat, že to je elitní policista bývalý, umí pracovat s fakty a nevěřím tomu, že by do toho šel nějak naslepo. Jo. Hezké bylo, že ono to taky skoro vždycky, když se přihlásí někdo z veřejnosti, tak rada odhlasovala, aby pan Šlachta dostal nějakých, nevím, 5 minut. A on tam pronesl svůj projev. Já jsem ho natočil na mobilní telefon, takže teď si poslechněte hvězdnou chvíli Roberta Šlachty na Radě České televize a poslouchejte poctivě, co říká, a já se k tomu vrátím hned poté. Robert Šlachta. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji za slovo. Já budu hodně rychlej. Můj příspěvek se týká kauzy, která v současné době hýbe veřejným prostředím. Je to kauza náměstka Hlubučka a neodvysílané reportáže v pořadu České televize, reportéři České televize. Proto ty informace podle mě jsou tak zásadní, že proto jsem přišel a chtěl jsem vám je sdělit a chtěl jsem, aby Jarda se k tomu nějakým způsobem potom vyjádřila a nějakým způsobem postavila. Já jsem 30.6. zaslal dopis generálnímu řediteli České televize i vám a Radě České televize, kde jsem popsal skutečnosti o týkající se neodvysílané reportáže o prodeji městských pozemků v Lysolajích a vlastně okolí metra Palmovka. Anonym, který já jsem obdržel v červnu, byl zaslán už v roce 2020 panu generálnímu řediteli České televize, bývalému premiéru panu Babišovi, předsedovi volebního výboru poslanecké sněmovny Stanislavu Berkovcovi a primátoru Hřibovi. Mimo tyto informaci jsem poslal žádost panu generálnímu řediteli České televize podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím a tyto otázky jsem vložil i do dopisu, který jsem adresoval vám, abyste o nich byli informováni. 15.7. jsem obdržel zprávu z České televize o tom, že se prodlužuje lhůta o 10 dní, že se odpovídá z těch otázek pouze na dvě a ještě ne úplně, protože i ten způsob, že jsem se chtěl tady zúčastnit a chtěl jsem vám to sdělit. Můj dotaz byl jednoduchý. Jak před 2 lety vypadala korespondence mezi vámi, pane generální řediteli, a panem Volnerem, kdy jste vy všichni radní, premiér a primátor obdržovali podobné informace o kauze, která nebyla nikdy odvysílána? Vy jste mi odpověděl, že je to plně v kompetenci pana Volnera, neodvysílat reportáž. Tady šlo ale o pouze, já jsem dával dotaz proč, já jsem se neptal na to, jaká kompetence. Chtěl jsem po vás informaci, jak proběhla korespondence mezi vámi a
jím, když jste pan Volné musel vysvětlovat, co se stalo, přeci jen všechny informace o zastavení reportáže měli i ostatní radní. Odpověď jsem od vás nedostal, zatím, já si samozřejmě na ní počkám, že, že na to máte málo času. Jediná korespondence, o které jsem se dozvěděl od redaktorky Markety Dubiášové během rozhovoru v DVTV, kdy citovala e-mail z kanceláře generálního ředitele k panu Volnárovi, kdy jste mu poslal dopis od koncesionáře s tímto komentářem. Tenhle hnus chodí na všechna nádraží. Tenhle hnus chodí na všechna nádraží, šel z kanceláře generálního ředitele České televize panu šéfredaktorovi Volnárovi. Takže nechápu, jaký podnět je pro vás hnus. Jestli jste došel k názoru, že jde o hnus, tak proč? Jestli premiér, všichni radní, pražský primátor, jestli jsou podle vás nádraží. Mohl byste mi ještě vysvětlit odpověď, kterou jste měl na druhou otázku, která mě přišla 15.7. Jestli považujete to, že vaše dvě hlavní reportérky, které jsou zaměstnankyní České televize, rozhodují o tom, co se v publicistice a ve zpravodajství bude točit, byly ve střetu zájmu. Tyto reportérky sdílejí domácnosti s vysokými manažery dopravního podniku, a vy jste mě neodpověděl, protože vám slovo vadilo v mé 106 v té mé žádosti, že se domníváte. Takže já to přeformuluju a určitě svůj dotaz budu znovu formulovat, zda tyto dvě ženy byly ve střetu zájmu. Jen dodám, že mě pobavilo vystoupení pana Volnaja v DVTV, kde tvrdí, že paní Snopová, jeho zástupkyně, vždy, když jsem mluvil o kauzách dopravního podniku, okamžitě odcházela za dveře, to říká pan Volner, protože se cítila ve střetu zájmu. V téže DVTV, ani ne týden potom, pak redaktorka Dobijášová říká, autorka reportáže, že za ní paní Snopová chodila do střižny kontrolovat, jak vypadá sestřih reportáže. Naprosto rozdílné informace, které mezi redaktory buď bývalými, nebo současnými jsou. Takže, pane řediteli, byly Vítovská a Snopová ve střetu zájmu v souvislosti s reportážemi dopravního podniku? Dle mediálních výstupů v poslední době se kolem kauzy vytváří kouzové clony. Mají se dělat znalecké posudky, jestli si měla Dobijášová odnést tyto informace, dělat to v jiném médiu. Já si bych se na to vykašlal. Vykašlat se na všechny mě zajímá, jak by nic nedělal, i když jste obdržel zcela podrobnou a konkrétní žádost, kterou jste se měl zabývat, ze které bylo jasné, že vaší nečinnosti přichází občané a můžou přijít občané o stovky milionů korun. Tímto žádám o doplnění paragrafu 106, zákona 106. Za prvé, byl střet zájmu a možný důvod k neodvysílání reportáže osobní vazby vašich zaměstnankyň, paní Snopové, paní Vítovské, na manažery dopravního podniku hlavního města Prahy v inkriminovaném období. Za druhé, jaký je přesný počet reportáží týkající se dopravního podniku ve svém vysílání v sekci zpravodajství a publicistiky od 1.1.2010 do 30.11.2018 a od 1.12.2018 do současné doby. To je období, kdy byl v pozici generálního ředitele dopravního podniku pan Vítovský. Jaký byl rozpočet na natočení reportáže Lisové v pořadu reportéři ČT, kdo tento rozpočet schválil a jaké další posudky měla předložit redaktorka Dobijášová, když se tady mluví o posudci, kromě toho, který ČT již měla dispozici. Pro mě jsou tyto informace a nejen pro mě celé jsou tak zásadní, že Rada České televize by měla rozhodnout, zda Česká televize na podkladě těchto informací plní svoji veřejnou službu. Omlouvám se za 20 vteřin, že jsem přetáhl. Děkuji za pozornost a děkuji, že jste měli prosím. Děkuji. Tak, přátelé, tak to věci kolem České televize, respektive, promiňte, kolem toho případu nedokončené, neodvysílané, Bůh ví, jak reportáže vidí Robert Šachta, bývalý elitní detektiv. Já jsem si potom vzal slovo, protože já to vidím jako velký problém. Já to vidím jako velký problém a myslím si, že by mělo být v zájmu Rady České televize, ale hlavně v zájmu České televize, ale nejvíc v zájmu koncesionářů, aby toto bylo vysvětleno, aby se tomuto příběhu udělal nějaký konec. Nechci říkat lacině, že na každém šprochu je pravdy trochu, vůbec ne. Jenom mám pocit, že ta kauza je podezřelá, smrdí na kilometr. Na druhou stranu bych strašně nerad, aby té redakci reportérů ČT bylo ukřivděno, aby jí cokoliv
poškodilo v očích občanů. A říkal jsem kolegům, že to vidím jako vážnou věc. Že to vidím jako vážnou věc a poprosil jsem o přestávku a odůvodnil jsem tu přestávku tím, že bychom si měli my uvnitř rady trošku vyříkat, v jaké pozici vůči sporu Šlachta, Česká televize, Reportéři vlastně je ta rada, co může nebo nemůže. Já si totiž myslím, že rada by to projednat měla, ale trošku jinak, než to pojímá pan plukovník Šlachta. Dokonce si myslím, že to je o tak vážnou věc, že jsem si říkal, že to může skončit až mimořádným jednáním rady tady k té věci. Proč ne? To známe, že? A tam by se to mohlo všechno nějakým způsobem vysvětlit, mohli by nám říct nějaké podrobnosti kolem toho, nemuseli bychom propadat nervozitě, ačkoliv tady asi množné číslo nefunguje, protože jediný, koho se to tam asi dotýká, jsem byl já. Protože k mému velkému údivu jsme o té přestávce vlastně hovořili s radními pár minut, pět minut, a někteří radní říkali, že se jedná o politickou věc, ať se do toho rada neplete, a že to nějak samo... Jiní radní říkali, počkejme, až na tu věc odpoví ředitel Dvořák, což mně přijde relativně jako rozumné, ale tvrdím, že čekat na odpověď pana ředitele Dvořáka Šlachtovi, co s tím má rada společného, jo, to je mezi něma, a tak, nevím, a nabil jsem pocitu, musím to říct zcela otevřeně tady vám jako muž chlapovi, jo, na férovku, že vlastně většina členů Rady České televize, a řekl bych drtivá většina, a říkám, je to můj dojem, já nemluvím za radu, prosím vás, protože chci teď říct něco vážného, můj dojem, zopakuju, nemluvím za Radu České televize, můj dojem je ten, že většina radních to nevnímá jako nějaký zásadní problém. Že se vlastně úplně nic mimořádného neděje. Stejně jako kauza Okamura před pár týdny, zase to zůstane viset tak nějak ve vzduchu a zase to bude zdrojem nějakých spekulací a tak dále a tak dále. Kdyby se to bývalo dotáhlo, mohlo se klidně říct, ta reportáž nebyla odvysílána proto a proto, bylo tam nějaké pochybení, nebo jsme se na to prostě vykašlali. Je pravda, že to nějaké peníze koncesionáře stálo, ale dokud koncesionáři platí, voda teče a tak se může točit a nevysílat, je to jedno. Něco by se, mělo by to nějaký konec, anebo by se zjistilo, že to bylo všechno úplně jinak, ale bylo by to vyřešeno. Ale kolegové z rady to vidí jinak, byl jsem v menšině, zůstal jsem s tímto názorem osamocen. Kolegové, někteří, u kterých jsem třeba čekal, že to také budou chápat jako problém, tak mlčeli jako fučík, no nedá se nic dělat. Překvapilo mě to i u pana předsedy Matochy, prostě a tak. A je to velké poučení. Je-li nějaký problém, a je to stará praktika, je v mnoha případech lepší se tím promlčet. Pravda, můj styl to úplně není, ale Rada České televize je kolektivním orgánem, a je potřeba se té většině podřídit. Tím já tuto věc pouštím zcela ze zřetele. Čekal jsem, že bude v zájmu všech to nějakým způsobem dotáhnout České televizi, by to pomohlo, ale aspoň by bylo jasno. No a krátce potom, aby už se kolem toho nerozpoutala žádná debata, pan předseda Matocha, Pavel, magister, ukončil jednání Rady České televize v Plzni. Rady České televize v Plzni. Rozloučili jsme se v dobrém tónu, odjeli jsme do svých domovů a
a nebo jít do práce a já jsem si říkal, že si toto musím velmi dobře promyslet, protože pro mě celá dnešní rada byla vlastně nejpoučnější ze všech, které zatím byly. Někdy vám o tom třeba řeknu víc. Přátelé, pokud jste se dodívali až sem, tak vám za to děkuju, protože to bylo dlouhý a chtěl jsem vám říct, jak to vidím já, už to víte. Sledujte XTV, nezapomeňte na Rádio Xaver, protože pořád se něco děje na Rádio Xaver 24 hodin denně. Jo? A kdyby toto aspoň trošku jako zvukově fungovalo, točím to tady na telefon, jo? To oni kolegové z XTV jako nechtějí se tady věnovat mainkratu chvílím. Tak jestli to jenom trošku půjde, pustím tu zvukovou stopu i na Rádio Xaver. Mějte se parádně, přátelé, díky za to, že jste sledovali až do této chvíle a sloužím lidu.